Čau, zdraví vás Práža a dneska se podíváme na rekordy z České ligy. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Nejdříve se v dnešním videu koukneme na nejlepší střelce naší ligy, pak se podíváme na nejmladší a nejstarší střelce, kteří kdy v lize nastoupili, a ukážeme si nejlepší hráče, co se týče přihrávek na góly. No a nakonec se podíváme také na brankáře, protože není to jenom o těch gólech. První statistika se bude týkat vstřelených branek, takže se podíváme na 5 nejlepších hráčů a o každém si řekneme nějaký informace. Je to totiž podle mě hodně podstatná informace nebo podstatná statistika, takže podíváme se na to a u každého si řekneme nějaký info. 5. nejlepší střelec České ligy je Luděk Zelenka. V současné době známý komentátor v České televizi, začal svou kariéru v Jablonci a poté nastupoval s týmy, jako byly Viktor Kažiškov, Slávie, Teplice a nebo dokonce i Blšany. V roce 2005 přestoupil do Zbrojovky Brno, pak ještě se podíval do Jablonce, no a nakonec skončil v Bohemce, takže opravdu vystřídal spoustu klubů, no a za celou kariéru si připsal velice zajímavých 92 gólů a 26 asistencí, celkově v 342 zápasech. Bohužel ale nevyhrál žádný ligový titul. Čtvrté místo obsadí Standa Vlček, ten svou kariéru začal v Bohemce, potom šel do Bujovic, Olomouce, kde strávil 7 let, což není vůbec málo, a v roce 2004 se přesunul do pražské Slávie, kde zažil nejkrásnější období své kariéry. Dodnes památný zápas je doma s Ajaxem v předkoligy mistrů, kde střelil 2 góly a Slávie si tak díky němu mohla zahrát nejslavnější klubovou soutěž, no a vyřadit Ajax není tak úplně easy. Ve Slávii svou kariéru taky v roce 2013 ukončil a za celou svou kariéru odehrál 436 zápasů, vstřelil 94 gólů a připsal si 61 asistencí. No a k tomu všemu dokázal taky jednou vyhrát ligový titul. Na třetím místě v žebříčku střelců se umístil Libor Došek. Svoji kariéru nastartoval v Brně, postupně hrál za Blšany, opět zpátky v Brně, Liberec, Sparta, Teplice a svoji kariéru ukončil ve Slovácku, kde prožil krásných 5 sezon a vždycky patřil k nejlepším střelcům sezóny. Celkem odehrál 407 zápasů, vstřelil 125 gólů a připsal si 51 asistencí. K tomu všemu dvakrát dokázal taky získat titul pro mistra České ligy. Druhé místo obsadí nejstarší z tohoto žebříčku, a to konkrétně Horst Siegl. Hráč narozený v roce 1969 zahájil svou kariéru ve Spartě, kde prožil také nejlepší období možná v celé historii Sparty, kdy se jí báli, když to trošku přitáhnu za vlasy, taky evropský velkokluby, ale samozřejmě tomu trošku přiháním. A když mu bylo 31, rozhodl se pro změnu a zvolil Příbram. Rok strávil ještě v Plzni a kariéru dohrál v Mostě, mimochodem v mým rodném Mostě, takže já jsem na Horsta chodil, když jsem byl ještě malý kluk, no a v roce 2006 ukončil profesionální kariéru. Celkem vyhrál 7 ligových titulů, to je obrovský číslo, a odehrál 310 zápasů, střelil 134 gólů a připsal si 38 asistencí. Asi každý tuší, kdo je na prvním místě. Není to nikdo jiný než David Lafata. Ten prožil ligovou premiéru v Českých Bujovicích, následně se přesunul do Jablonce, kde se mu taky střelecky dařilo, no a toho si nemohl všimnout nikdo jiný než pražská Sparta, kde působil už od roku 2012 a kariéru tam taky v minulé sezóně skončil. No, nezachovali se k němu úplně tak, jak bych si já představoval, že by se někdo měl zachovat k legendě, ale prostě Sparta není v tom nejlepším období, mají problémy sami se sebou, takže nechci to tady úplně rozebírat. Každý si o Lafatovi může říct, co chce, někomu možná vadí, že simuloval, ale realita je taková, že měl fantastický výběr místa, chladnokrevní zakončování a čich na góly prostě neskutečný. 198 gólů mluví úplně za vše. Prostě dát 198 gólů v české lize je absolutně fantastický. No a sice ligu vyhrál pouze jednou, ale myslím si, že i tak z toho měl velkou radost, protože minimálně jednou by pro takového hráče by byla i škoda, kdyby ten titul ani jednou nevyhrál, takže jsem rád, že aspoň jednou mohl titul získat. Všech 5 hráčů tedy již ukončilo kariéru a je velice nepravděpodobné, že by v blízké budoucnosti ještě někdo překonal. Ještě zmíním další rekord, a to je v počtu hattricků, který drží taky David Lafata. Konkrétně dokázal vstřelit hattricků celkem 10, což taky je na českou ligu dost jako šílený číslo. Nejvíce zápasů v české lize odehrál Standa Vlček, konkrétně 436.
Co se týče nejmladších střelců ligy, tak je to Tomáš Pilík a Venca Kadlec, se kterým jsem natáčel vlastně challenge v létě. A oba dokázali vstřelit první gol už v 16 letech. To je šílený. A Tomášovi Pilíkovi se to podařilo za Příbram, Vencovi Kadlecovi samozřejmě za Spartu. A no a když se podíváme opačným směrem, tak nejstarším střelcem je Dalibor Slezák. Ten vstřelil gol za Bohemku ve svých 39 letech. Dostáváme se k další důležité statistice a to jsou asistence. Ukážeme si teda 5 nejlepších nahrávačů České ligy. Páté místo obsadí Marek Kulič, který zažil nejlepší období své kariéry v Boleslavi a následně si řekl o angažmá ve Spartě. Vstřelil 88 gólů, ale to, co nás zajímá, je 65 asistencí, což se dostal na páté místo, co se týče nejlepších asistentů v historii ligy. Na čtvrtém místě je Martin Lukeš, ten kromě jedné sezony strávil celou kariéru v Baníku Ostrava. Takovej český Toty. V lize odehrál 336 zápasů a přihrál na 67 gólů. Třetí místo je opět klubista a tentokrát teplický Pavel Verbíř. Ten odehrál 379 zápasů a nahrál na 69 branek. V české nejvyšší lize působil od roku 1996 až do roku 2011. Druhé místo v žebříčku asistencí patří Rudolfovi Otepkovi, ten svou kariéru odstartoval ve Zlíně, pak postupně Drnovice, Příbram, Ostrava, Olomouc, no a kariéru ukončil v Českých Budějovicích. Nebyly to teda žádný velkokluby, ale 71 asistencí je víc než slušný, hodně víc než slušný. No a první místo opět absolutně jednoznačný. Jediný hráč, který překonal hranici 100 asistencí a dokonce má o 35 více než druhý Otepka, nemůže to být nikdo jiný než Pavel Horvát. A nutno dodat, že celou svou kariéru nepůsobil jen v české soutěži. Toto číslo tedy svědčí o skvělém fotbalovém myšlení, výborném zahrávání standardních situací a citu pro přihrávku. Pavel prošel několika kluby, ale jeho nejúspěšnější etapa byla až ke konci kariéry ve Viktorii Plzeň, kdy Viktorka předváděla úžasný fotbal a právě Horvy byl hlavním dirigentem hry Vrbova týmu. Nestratil by se ani v počtu gólů, protože i těch vstřelil 87, což není vůbec špatný číslo. Jo, pro mě osobně je třeba Pavel Horvát obrovská legenda a jeden z nejlepších hráčů, který kdy hráli Českou ligu. Takže obrovský respekt a zasloužený první místo. Všichni tyto hráči byli samozřejmě velmi kreativní a dokázali i z velmi složitých situací najít ideální řešení a přihrávku pro spoluhráče. Každopádně není to jenom o gólech, není to jenom o asistencích, ale důležitý je taky gólům zabraňovat a o to se snaží brankáři. Takže teď se podíváme na top 5 brankářů v české lize. Páté místo obsadí Michal Špit, ten svou kariéru zahájil v Příbrami, poté Sparta, no a nakonec Jablonec, kde si dlouhodobě udržel pozici jedničky a za 300 zápasů si připsal 101 čistých kont a zároveň má rekord, při které 669 minut neobdržel gól, to znamená série bez obdrženého gólu 669 minut, to už je hodně zajímavý rekord. Čtvrté místo patří Tomášovi Poštulkovi, ten začínal v Drnovicích, postupně byl v Dukle Praha, Hradci Králové, Spartě, Teplicích, no a potom zase Spartě a kariéru ukončil v Plzni. 309 zápasů, 110 čistých kont. Tomáš Poštulka byl donedávna třetí, v této sezóně už ho ale přeskočil Matuš Kozáček, který má při tvorbě tohohle videa o 1-0 více, tedy 111 čistých kont. A video děláme 21.10., takže je možný, že se to změnilo. Matuš ve své kariéře působil ve Slávii, Spartě a teďka obléká dres Viktorie Plzeň, takže docela dobrá smetánka a měl prostě kde ty čistý konta nazbírat. A 241 zápasů, 111 čistých kont je podle mě fantastická bilance. Druhé místo obsadí dneska už čaroděj Martin Vaniak. Tento brankář, který dokázal chytit někdy i nemožné, zahájil svou kariéru v Olomouci, poté Drnovice, pak se vrátil zase zpátky do Olomouce, rok působil v mým rodném Mostě a jsem pyšný, že jsem ho mohl vidět několikrát osobně a podávat mu míče. A poslední 4 roky strávil v pražské Slávii, kde podle mě zažil to úplně asi nejslavnější období a zachytal si i ligu mistrů a některé zákroky byly fakt legendární. 432 zápasů, 153 čistých kont. No a první místo tady zase nemůže být moc pochyb, protože prostě Jaromír Blažek. Od roku 1993 působil v Žižkově, následně Bohemka, Slávii, Příbram, ale nejpodstatnější část své kariéry strávil ve Spartě, kde je dodnes považován za absolutní legendu. Na konci kariéry ještě přestoupil do Jihlavy, protože nechtěl ve Spartě dělat dvojku, ale jeho statistiky prostě mluví za vše. 401 zápasů, 157 čistých kont a 762 minut v kuse nedostal branku.
jakože vůbec žádnou. Do komentářů napište, jestli chcete více videí z České ligy, jo, takže pokud chcete videa z České ligy, pište to do komentářů a pište tam třeba hashtag chci videa z České ligy, jo, takže každý, kdo chce videa z České ligy, dejte to do komentářů. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a pro dnešek je to asi všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj, ahoj.